Ladislav Zeman, DJ, poeta, moderátor Rádia Spin, je naším hostem, autor nové knihy Český rap, mapující 30 let historie této kultury u nás. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Jak si stojí český rap? No, aktuálně si stojí krásně, protože má svoji první knihu a abych to nezlehčoval, stojí si krásně. Je to momentálně velmi barevná subkultura a vždycky jsem o tom snil vlastně, že ten rap bude takhle barevný, že tady nebudou tři kapely, že jich tady bude spousta a že každá bude jiná. Tak myslím, že to je ideální stav. Opravdu tedy český rap vydá na knihu o 500 stranách? Vydá na víc knih, protože já jsem vlastně se soustředil jenom na rap, ale když bych měl být poctivý, tak bych se soustředil i na další elementy, jako je DJing, breakdance, graffiti. Když bych byl úplně nejpoctivější, tak bych tam zapojil i Slovensko, protože to vlastně vznikalo všechno spolu ruku v ruce. A vlastně i když jsem se zaměřil jenom na rap, tak mám pocit, že mám materiál ještě minimálně v hlavě na dvě knížky. Třeba. Takže vyjdou? Určitě. Nebo takhle. Já doufám, že aspoň jednu zvládnu. Uh-huh. Spletu se, když řeknu, že ji držíte jako dítě? Ne. Je to děťátko, na kterém jsem pracoval 2 roky, takže ono se to trošku nabízí. Já se takhle stydím koukat na sebe, ale takhle ještě na velkýho. Ale ty pocity jsou asi podobný, protože, nebo podobný, já nemám děti, tak já nevím, nechci to srovnávat, ale... postavil jste se k tomu dobře. Moje pocity jsou takový, rozhodně. Jak zlobivé dítě to je, český rap? No, když se budete ptát na knížku, tak ta je hodná, ta, kam jí dám, tam je, ale ta scéna samozřejmě je velmi živá. A nevím přesně, jak vám odpovědět konkrétně. Je to živá scéna, jsou tam autentičtí umělci a podle toho to vypadá. Od manželů a PSH až po dnešního Izomandiase a Štajna 27, to jsem si přečetla v anotaci. Mm-hmm. Tahle nová generace reperů navazuje na kořeny českého rapu anebo úplně rozbořila to původní a postavila něco nově? Mm. Těžká otázka. Ono se to nedá úplně generalizovat. Myslím si, že je tu řada umělců, kteří vychází z těch kořenů. A pak, když jste jmenovala toho Štajna, u toho mám naopak pocit, že z těch kořenů zas až tolik nevychází. A přijde mi, že existuje určitá, můžeme jim říkat, možná generace těch nejmladších umělců, kteří vlastně se tolik k těm kořenům nevztahují. Ale přijde mi, že o to vlastně třeba zajímavější hudbu dělají potom. Mm-hmm. Dá se tedy říci, že třeba Orion je otcem českého rapu? Já ho za něj v podstatě považuji, protože ty manžele, které jste zmiňovala, tak pro ně ten rap byl takový vlastně výkyv. Já to píšu v té knížce, že oni je zaujal ten zvuk jako takovej, tak zkusili udělat jednu desku a tím to vlastně skončilo. Vrátili se zpátky k folku, nebo co to přesně dělají. A Orion je naopak takový, který opravdu jako dělal vědomě ten rap, drží se ho celou dobu a podpořil a vlastně nějakým způsobem pomohl té scéně v tolika věcech, že ani nevím, jestli všechny v té knížce mám. Myslím si, že jo, ale ono spoustu věcí je tak jako, že se neví, anebo že Orion někde poskytnul radu, někde někomu pomohl a tak dál. To jsou věci, které se třeba ani neví, ale on je opravdu hodně důležitý. Abych nemluvil takhle obecně, tak on je třeba člověk, který naučil hrát DJ Viče. On má rád hodně lidí. Ano, přesně tak. Jak vychází s mladými? No skvěle. Oni vlastně na něj nedají dopustit, protože on jak asi to vychází z toho, že má rád lidi, tak on nemá předsudky a nevadí mu spolupracovat s lidmi, kteří jsou o 20 let mladší, což si myslím, že je jeho velká deviza. Ale to není na té české scéně vlastně zase tak unikátní. Hugo Tok se toho taky nebojí třeba. Mm-hmm. A obecně mi přijde, že se to vlastně zlepšuje tohle, že ta propast mezi mladou scénou a starší se, dá se říct, docela zakutala. Takže žádná generační propast tedy na té české reperské scéně se nekoná? To zas, jak se to vezme, u těch umělců to tolik nevnímám. Tam mám pocit, že se to uvolnilo a že spolu spolupracují. Co se týče fanoušků, tak tam ta propast je veliká a já o tom v té knížce píšu vlastně taky. A teď mě potěšil jeden kamarád mýho věku, vlastně, který mi říkal, ty tam píšeš přesně o mě, že já jsem ten typ, co neposlouchá ty mladý a nadává na to, tak jsem si to kvůli tobě poslechnul a mě to hrozně dojelo a on řekl, pořád mě to nebaví teda, ale aspoň jsem tomu dal tu šanci, že nejsem ten zakyslík, jako kdyby, o kterých píšeš. Tak mně přijde, že to je poměrně častá věc, že vlastně fanoušci 30 vejš se zaseknou v nějakém období a ty nové věci moc vlastně nezvládají. No. Takže tohle je typické pro českého fanouška rapu? To si myslím, že je do určitý míry typické, ale zároveň nechtěl bych úplně generalizovat. Já vlastně asi to použiju dneska ještě vícekrát tuhle větu, protože já to chápu, dělal jsem novináře, je potřeba trošku generalizovat, ale na druhou stranu nic se nedá úplně nadspat jednoznačně do nějaké škatulky. Už jste mluvil o rozmanitosti, mm-hmm, té české
subkultury. Na první poslech třeba Marpo samozřejmě dělá trochu něco jiného než už zmiňovaný Stein. Mm-hmm. Jaké směry jsou tady zastoupeny a které tady oproti světu naopak chybí? Myslím si, že je tady zastoupeno skoro všechno. Teď vlastně takový nejpopulárnější sound posledních let je třeba trap a drill, tak to tady určitě máme zástupce. Máme tady horrorcore, což je řezník. Máme tady UK Sound, který reprezentuje Smack. Myslím si, že tady máme opravdu hodně věcí. Takový ten melodičtější rap, který dělá právě třeba Stein nebo Dorian. Gangsta rap. Dá se říct, já si nejsem jistý, jestli můžu říct vyloženě ten gangsta. Mm-hmm. Jako my tady máme, jako máme tu samozřejmě lidi, kteří mluví o ulici, o prodávání drog a podobně. Někteří z nich pravděpodobně autenticky, z nějakých vlastních zážitků, možná většina. Nevím, jestli bych to nazýval úplně gangsta rap. A co nám chybí oproti světu, jsou ženy, bohužel, no, raperky.